Hezké odpoledne, vážený pane primátore, vážené kolegyně, vážení kolegové. Přečetl jsem programové prohlášení a následně jsem si uvědomil, že v textu něco málo postrádám. Postrádám v některých případech kvantifikaci cílů. Je samozřejmé, že u některých cílů není jejich kvantifikace na místě, ale u těch zásadních zcela určitě má být. Především mám na mysli oblast hospodaření města a oblast dopravy. Hlavní město Praha vykazuje v současné době zadlužení ve výši zhruba 25 miliard korun. Ale já jsem se nedočetl, jaká výše zadlužení bude na konci tohoto volebního období. Rada sice chce prostřednictvím zdrojově vyrovnaného a stabilního rozpočtu zajistit plynulé financování strategických investic, ale již neuvádí, které akce považuje za strategické a jaké finanční objemy do nich chce investovat. Je určitě potřebné zpracovat aktuální střednědobý plán investic, ale proč neznáme termín jeho zveřejnění a jeho finanční náročnost? My všichni zcela jistě vítáme budování bezbariérových přístupů do metra, ale proč nevíme, kolik jich bude a kde se můžeme těšit? Když víme, že Praha zprovozní nejméně 50 km cyklotras, zcela určitě je možné stanovit i počet nových bezbariérových přístupů do stanic metra. Děkuji zbytku zastupitelstva za pozornost.